Phil's Corner. Utekla nám blonina tady spoza rohu, takže pátráme, kam můžeme jít na kafe zase. Čau, Čestek P, zdravím vás s dnešním videem o Benelli TNT 125. Zdravím moji asistentku Rozárku, zamávej. Super. Já hlídám jí a ona hlídá mě, aby jsme všechno stihli dneska. Takže, přátelé, uchopím kávu, Weigl vyhodím potom. A tuhle motorku jsem testoval půl roku. Importér Libor Nevima, kterýho tímto zdravím, čau, mi půjčil na zimu, úplně skvělý, jo. A tak jsem na tom nenajezdil tolik, kolik jsem chtěl, nicméně dojel jsem ze Špindlu až do Prahy, užil jsem si na tom mrtě, co šlo. A teďka vám řeknu, co jsem na tom, jestli si vzpomnu, co jsem na tom kritizoval. A pak už to jenom pochválíme a prolítnem si tady v hale, kde mají i servis na dýzly, kdybyste náhodou měli problém s dýzlem, tak hale, já no to vlastně tady můžu, vždyť to nemusím ani říkat, hale Electronics, hale společnost Struše omezeným, dělnická, jo, takže tady si můžete nechat opravit dýzla, někdo mi volá, to rychle vyřeším, ale k týhle z té motorce vám ještě řeknu, co mě na ní, Markéta, jak se volá za chvilku, jo? Ahoj. Tak, tahle mašina, co mi na ní vadilo, trošku moc velká zadní brzda, potom příliš dlouhá řadička, jo. Já když si dám botu prostředkem na stupačku, tak na ní nedošánu, ale tak to jsou věci, které se dají změnit. Potom spojka je měkoučká, ale já bych ocenil ještě měkčí, kdyby šla. Co koukáš? A navíc jsem přerval spojkový lanko. Načež to bylo ale dobrý, protože jsem zakoupil v Motozemi sadu na opravu lanek a teď už mě nic nezaskočí. Dokud mě nezaskočí něco novýho. No, takže tyhle ty dvě věci mě jako mrzely. A že to nemá šestku, protože malý motor vždycky čím víc kvaltů, tím víc Adidas, jo. Dobrý je to pětikvalt a teďka už ty dobrý věci. Tady vidíte padáky, který se na to jsou z doplňkový výbavě a podle mě jsou velmi užitečný. Potom tahle barva je úplně nádherná, vevnitř ještě to mají černý s červeným rámem a pak se ještě koukneme dovnitř na jednu barevnou kombinaci. Ale já potřebuju do garáže tuhle tu zelenou. Proč? Rozinko, řekneš, proč potřebuju tuhle zelenou? Protože... Protože má zelený boty Petr. Přesně tak, protože Petr má zelený boty. Miluje zelenou barvu. Mimochodem doporučuju tyhle boty Semiš pravá kůže za 800 v Kanisu. Dodavatel pracovních oděvů a tak dále a work fashion. No, zpátky k tomuhle tomu. Obrácený vidle, topovka, to chceš. Podvozek je trošku tvrdý na můj vkus. Chtělo by to maličko odladit. A já si myslím, si vzpomínám, že bych si dal dopředu měkčí pružiny trošku. A aby to prostě citlivě žbralo ty nerovnosti. Ještě jedna věc, co mě rozčiluje, ale za to nemůže Benelli, ale za to může Evropská unie. Ocasové rozhodli, že povinně 125 musí mít centrální brzdový systém. Takže při přibrzdění zadní brzdou vám přibrzdí i předek. To nechceš v zatáčce, to nechceš. Zejména lidi, kteří se naučili přibrzdovat si zadní brzdou do zatáčky, jako jestli v GPčku, což vřele doporučuji, udělám na to podrobný video, abyste věděli, je to technologie, která vám strašně sklidní vaše nervy při jízdě. Pohodlný řídítka, rozměrný, v zrcátkách parádně vidět, přehledný budík, spotřeba 2,5 až 3,5 na 100, úplný smích. Na přední kolo to jde, na zadní jsem to neskoušel, protože jsem to nechtěl rozštípat, už mi to přišlo trošku rozštípaný od importéra, protože s tím křápnul synátor importéra. Nabonzuju ho tady, čau, zdravím tě. Ale jak se říká, kdo nepadá, nezrychlí. Ještě jedna věc, připadalo mi to, a nevím, jestli to bylo seštelování vejšky světelného kužele, že to málo svítí v noci. Jo, dobrý, s tím se dá ještě jako něco udělat.
krásný blinkry ledkový, jo. Všude loga Benelli, tak to má být. Jo, a ještě jedna věc, co bych skritizoval, ukazatel paliva byl trošku jaký nepředvídatelný. Jakmile člověk spotřeboval tak třetinu nádrže, tak to ukazovalo, že je skoro jako, že je potřeba dotankovat, přitom to ještě najelo dalších 100 km. Na nádrž se myslím najel nejvíc, já jsem si dal do půl litrovky benzín, abych to mohl zkusit přes 200 km na nádrž. Top. Naprosto jsem hotový z toho rámu příhradového. Krásný detaily, jo, ty stupačky prostě, podívejte se na to, ty vejfuky, naprostý mlz. Je to zákaznická motorka a podle mě ty vejfuky jdou někudy jinudy, protože ani nejsou špinavý ještě. Trošku. Tak. Kola. Opět věc, kterou budu tunit a ladit. Kola mají stejný rozměr jako pitbajky, jenom jsou ty rávky o půl palce širší. Což znamená, že když místo těhle z těch slisovaný tmy čínský, jo, tam dáme lepivý gumy, tak to bude kruto přísně fungovat. A navíc udělají jako hezký profil. Půl palec není tak moc, takže se hezky rozcátnou. A bude to mlz. Vzduchem chlazený motor, blbu vzdorná záležitost, tam není co pokazit. Tak. To asi všechno a teď jdem dovnitř. Rozinko, jdem dovnitř. Kafe tady necháme na motorce. Mimochodem ty, jak se jmenují ty kytky, co jsou zatím? Jsem zapomněl. Takže jdeme dovnitř, jo, tady. Fik, otevříno, pondělí až pátek od 8 do 5. Tak, tady je modýlek Jely. Takže kdo potřebuje vánoční dárek, tak se tady může stavit další modýlek. A tady jsou vstřikovače. Budu potřebovat, až budu dělat ten automat na kafe, budu potřebovat ten flamethrower. Tak, paní jde za náma. Další modýlek. Já nebudu zvát. Takže, jdem se mrknout nejdřív tam na ty Benelky. Tady vidíte showroom. Mimochodem dětský motorky, jo. Pik, pik. Já si přeju tuhle dětskou. Ty si přeješ tuhle dětskou? Uh-huh. Jak se jmenuje? Stompík? Stomp? A chtěla bys se na ní svíst? Jo. A nerozbiješ si čumák? Pojedeš opatrně? Jo. Dobře, tak jo. Tak já to zkusím zařídit u Péti, jo. Takže, jestli se nemýlím, tohle jsou všechno prostě odvozeniny motorů Zondy Monkey. To je prostě univerzál, který je forever funkční, no, vždycky. Pak tady jsou skutry Sim a Keyway. Pokračujem dál. Dneska se nejsem. Dneska? Dneska asi ne, dneska ti máš rýmu ještě, tak ať to není ještě horší. Tady vidíme Benelku 5 kg s opěrkou. Moc dobrá věc, to si myslím, že pro, když chcete svíct někoho, kdo se bojí, že vám sklouzne na zadní kolo, tak je to užitečný. Imperiále musím zveřejnit test, půjčili mi kluci loni, bylo to moc příjemný svezení, byť jako to není žádný silník, jo, 15,5 kW, což je nějakých 21, 22 koní, ale přesně stačí to a já osobně se domnívám, že by to byla ideální motorka pro Šárku Navrátilovou, mojí kolegyni z Brna, indiánka na motorce na Instagramu, mrkněte na to, jo. Motorka to je překrásná a je v tom jednoválec a zajímalo by mě, jaký poměr má vrtání zdvih. A to vypadá jako, že tam ze série montují Goldfrenny. Brzo jde sičky. Tady máme BN125, opět příhradový rám. A tady už vidíte TNT125 v bílé barvě s červeným rámem. Jo? Jdeme dál. Rozinka se válí po TRKčku, který, nevím proč se jí líbí velký motorky, mně se líbí malý. Tady to je myslím 125 TRKčko, co tu ještě máme? Leoncino Trail. Tak. Já teda si nejsem jistý, jestli mi tyhle ty lampy líbí. Já jsem trošku jako větší fanda takovýhle old schoolu. Tohle to je prostě světlo, jak má být. Světlo, no, přední, hezký. Tak, pěkný zrcátka chromovaný, jdeme dál, přátelé. Takže to jsme prolítli, druhou barevnou kombinaci jsem vám ukázal a černou s červeným rámem si umíte představit. Mimochodem hezký židle, to je designovka. No a teďka, SVM Six Days. Jenom 135 000 korun. Výkon 22 koní, takže nějakých 35 koní.
to bude 22 kW, bude 35 koní. A teď sledujte ten motor. Ve svém kupu předělali prý svoje 5 kg na vzduchem chlazení s olejovým chladičem. Takže takovouhle žebrovanou nádheru koupíte. Ta motorka je prostě jednoduchost sama. A Peter říkal, že prý to v terénu krásně metelí. Takže za mě já bych tam dal špunty, abych si tolik nerozbíjel držku. Tady ještě z druhé strany. Tak. Krásný kus motorky za směšný peníze úplně. Potom tady je Kiwejka 125. Tenhle design prostě já tolik nežeru, ale je to moderní a lidi to kupujou, OK. Nicméně sledujte SVM Vares 125. A teď se podívejte. Jo. Ta motorka, když přimhouříte oči, tak vypadá jak MV Agusta. Tak to mi ho vyjde. Potom tady máme 125. Endurko, k tomu nemusím nic říkat složitýho, tady taky. Jinak ty ceny úplně jsou báječní, tady za 110 táců prostě nádhernou 125 vandu. Asi ji budeme potřebovat v naší týmové garáži, protože nemůže furt mi brát Horneta, že jo, Filip? Navíc konečně bude mít papíry. Takže tak. Zajímavá sedačka. To by si líbilo Bětunce. Tak a tady máme poslední. Endurko 500 za 200 klacků. Výkon 34 kW a dá se to odšpuntovat na nesmysl. S tím, že ale po odšpuntování už na to se nevztahuje záruka na nějakých bambilion kilometrů, ale už prostě to máte jako ostrý enduro. Já se pak zeptám Peti ještě na něco k téhle motorce, proč on na ní jezdil. No, za mě to je všechno, přátelé. Ta 125 prostě musí být mít garáži, ta malinká, protože holky a krátkonohý kluci potřebují se na něčem svíst, aby ty první kilometry měly naprostou jistotu v tom, že to funguje, že to dělá to, co oni chtějí. Přiblížím. A to je alfa omega, že jo. Ty potřebuješ mít pocit, že ta motorka dělá to, co ty chceš. Takhle. A teď se ptám Peti, jestli mi k tomu něco málo řekne. Peťo, mohl bych je vyrušit na vteřinku jenom. Prosím tě, k té pětistovce, řekni mi k tomu pár slov jenom. Pár slov, jako jak to letí, jak je to s tou zárukou a tak. Ale super motorka za mě. Super motorka. Oficiálně se prodává ve zavřený verzi, nějakých 21 kW. Je k tomu možný přikoupit si příbal za 11 000. Motorka se otevře. Má to okolo 40 kW a pak už je to bestie, prostě plnohodnotná. A za mě super stroj. Za mě super stroj se starým 510-kovým uskladňáckým motorem a si myslím si, že to bude fungovat. Ty jsi říkal, že zatím si nikdo ji nenechal otevřít, že zatím jsou spokojení. Nenechal otevřít, ale jezdil jsem i na otevřený a to už není jako by to na toto posadit na to běžného smrtelníka určitě. Jako ne. Je to zabiják pak. Už to jede jako prase. No. Takže stačí si to koupit takhle, jak to je. Si takhle koupit, vyzkoušet si to a případně si to nechal otevřít. No tak ideální. Já si myslím, že to je něco pro mě, jako 34 kW je až příliš na mě do terénu. Hele, dej mi placáka, díky, že jsem se tady mohl natočit, vy se mějte krásně, čest jak pes, odebírejte tenhle kanál, miluju motorky, odebírejte i miluju liže, miluju auta, čtěte taky tištěný časáky, třeba motorbike, jo, ať to hezky funguje, protože dělají dobrý články, věnují se hodně českému sportu, co ještě dál jsem chtěl říct. Milu motorky na Instagramu, kdo chcete kurz bezpečný jízdy www.jezdilip.cz a těšte se na test motorky Brixton Cromwell 1200. To je zase jiný importér, jiný prodejce, tam se dneska taky podíváme. A vy se máte na co těšit, protože já na ní dám kompresor, baby. Že jo? Dáme na to kompresor? Jo. Dobře. A kolik to bude mít koní pak? 150? 200? Pořádně to nafouknem? Jo. Nafouknem to pořádně? Jo. Dobře. Placáka? Líšt!